Máme předvečer státního svátku, kterým si připomínáme 70 let od konce druhé světové války. Den vítězství nebo také den osvobození si připomíná i Žďár a Nové Město. A právě o těchto událostech nám přišli vyprávět na slovo vzatí odborníci. Ve studiu vítám paní Silvu Tesařovou z Horáckého muzea v Novém Městě na Moravě. Dobrý večer. Dobrý večer. A pana Miloslava Lopaura z Regionálního muzea ve Žďáru nad Sázavou. Dobrý večer. Hned na úvod mám informaci pro vás diváky. Jako obvykle můžete posílat své případné dotazy, všechno, co vás zajímá, formou SMSky nebo na mail, na kontakty, které vidíte na svých obrazovkách. Hned moje první otázka. Zkusme se vrátit, nebo zkuste nás vrátit do těch posledních válečných dnů. Jak to vypadalo v ulicích Nového Města na Moravě? Tak v ulicích Nového Města vlastně taková ta euforie z toho, že se blíží osvobození, vypukla 6. května, poté co vlastně 5. května se za radiopřijímačů ozvalo vlastně prohlášení o tom, že vypuklo povstání v Praze. Takže hned 6. května se v Novém Městě zhromažďovali občané, kteří byli velice nadšení a představovali si, že svoboda už je opravdu velice blízko. Začali vlastně vyvěšovat rudé a československé prapory, strhávali německé nápisy, zhromažďovali se na náměstí, ale brzo vlastně tato euforie přešla, protože se na důležité trati vlastně objevil německý pancéřovaný vlak. A velitel vlastně pod výhruškami zastřelením poručil všechny ty prapory zase sundat, takže lidé si uvědomili, že svoboda ještě nebude hned vlastně. A jak to vypadalo ve žďárských ulicích, jak to bylo tady? Tady panovala podobná nálada jako v Novém Městě na Moravě, i když 5. května proběhl takový menší incident, který se odehrál v Dolní ulici, kde se střetli dva partizáni s vozem, který byl naložen vojáky, příslušníky SS ze školy, která tam byla ubytována, ta jednotka z brněnského gestapa. Takže tam došlo k přestřelce a jeden německý voják zahynul a reakcí na to bylo pročesávání města v okolí. Přitom zahynul během této akce jeden žďárský občan, který byl hluchoněmý, a navíc došlo málem k masakru v Kovářově ulici. Naštěstí na poslední chvíli tomu bylo zabráněno. V dalších dnech probíhala také euforie. 6. května bylo povoleno vyvěsit československé vlajky. Lidé poslouchali také rozhlas. Zároveň ovšem také poslouchali dezinformační vůz, který tam projížděl. A zároveň to také rušili německé opravené tanky zelenářské školy, které tam taky projížděly a mířili děli na některé objekty. A běda, jestli se stane nějaká akce proti německým vojákům, tak budeme na vás pálit. A to i z oblasti Starého nádraží, kde byly namířeny děla a tanky na město. A jak to pokračovalo dál? Pojďme zase zpátky do Nového tak Města. Tak v Novém Městě potom nejvýznamnějším dnem na všechny události bylo 9. května, kdy vlastně Novým Městem procházely neskutečné množství jednotek německé armády a Němci vlastně postavili nedaleko Nového Města protiletadlové baterie, které vlastně měly odradit ruské letouny, které vlastně pronásledovaly ty ustupující Němce. Jenomže vlastně střelba těch Němců vyprovokovala Rusy, takže došlo k náletu na centrum města, kdy bylo zničeno zhruba 10 domů a zahynulo 5 civilistů. Takže vlastně nastala docela veliká panika a obyvatelstvo se ukrývalo do sklepů, vlastně, protože město bylo plné hořících strojů. Teď vlastně bylo tam spousta požárů a nikdo nevěděl pořádně, co se děje. A ve Žďáře? Tak ve Žďáře to bylo velmi dramatické 9. května. Byl to vlastně nejdelší den možná nedávné žďárské historii. Ty události začaly v 9 hodin ráno, kde se také objevily sovětské bombardéry a stíhačky, které měly za cíl bombardovat a ostřelovat ustupující německé kolony. Ale protože se střílelo i z města, tak byly ty sovětské letouny namířily na město. Bylo poškozeno několik domů, zvláště vyhořela Schwarzenbergova pila v zámku Žďáře a zahynul jeden civilista z Dolní ulice, který zemřel po 6-týdenním trápení v nemocnici. Zároveň asi zahynulo několik německých vojáků, těch obětí lze počítat možná i na desítky. A jak se potom... Jestli mohu ještě pokračovat.
Vyvrcholením potom byly události v odpoledních hodinách ve 2 hodiny, kdy vypukl incident. Dodnes vlastně není jasné, jak vypukl, ale každopádně potom ta střelba v tom městě trvala 13 hodin. Od 2 hodin odpoledne do, řekněme, do 3 hodin rána. Důsledkem bylo potom 20 mrtvých civilistů, několik mrtvých německých vojáků, tam nevíme, jestli to také bylo něco přes 10 osob, a bylo zničeno zcela 30 domů, vypáleno úplně, některé z nich nebyly už vůbec obnoveny a zhruba 50% zástavby bylo velmi významně poškozeno. Jak se z toho města potom vzpamatovávala vlastně ta válka, tedy nějakým způsobem skončila a co potom bylo dál? Tak například byla vyhlášena obecná pracovní povinnost pro muže od 14 do 60 let, kteří vlastně měli za úkol zhromažďovat zbraně, měli za úkol, třeba na Novoměstsku bylo neskutečné množství pobíhajících volně koní, kteří likvidovali úrodu, takže vlastně tito muži od těch 14 do 60 let měli za úlohu vlastně pomáhat napravovat škody, obnovit zásobování a takové věci. A díky tomu chaosu a poničení všeho se například v Novém městě konala jako oslava na počest osvobození až 21. května, kdy došlo k jakési také stabilizaci té situace. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli tady k těm jakoby záchranným pracím nebo ke snaze to uvést zase do nějakého pořádku došlo vlastně hned bezprostředně po tom 9. květnu, nebo to nějakou dobu tady trvalo nějaké takové bezvládí a chaos? No, on byl hned ustaven místní revoluční národní výbor, který vlastně přebíral výkonnou moc, a hned 10. 11. května vlastně se v Novém městě objevily velení 40. sovětské armády se Žmačenkem vlastně, a situace se začala stabilizovat. Ti ruští vojáci tam byli v počtu snad 5 až 7 tisíc osob a pobývali tam vlastně až do února 1946, než odešli definitivně z Nového města. A ve Žďáře, jak to vlastně probíhalo, jak lidé se tady vyrovnávali s těmi škodami? Ve Žďáře to probíhalo podobně jako v Novém městě. Vedení města, vojenské velení bylo ustaveno 11. května, kdy se jim stal kapitán Petr Koršun, který sídlil, jak je dneska zbořeniště po hotelu Bílý lev, tak tam byl štáb velitele nebo sídlo velitele města. Zároveň také byla ustavena pracovní povinnost, došlo ke sběru zbraní a jejich následné likvidaci, svozu těžkých zbraní ze Starého nádraží. Kolem Žďáru se nacházelo 30 tisíc koní, byli zároveň v okolních obcích ubytováni rumunští vojáci. Byl tedy obrovský problém vlastně tady to obyvatelstvo a zároveň i dislokované jednotky živit. Takže vlastně i Žďár a podobně celé okolí řešilo, jak vlastně vyřešit to zásobování, proto část vlastně potravin musela být sem dovezena. Zhruba v měsíci červnu 45. Té normalizaci došlo v podzimních měsících roku 1945, kdy poslední vojáci Rudé armády opustili město Žďár. Když vlastně byl nedávno ten pietní akt na Zelené hoře, kde se vlastně stěhoval ten hrob vojáků Rudé armády, tak tam zaznělo, že vlastně ti vojáci vesměs zemřeli při likvidaci různých těch zbraní a podobných, podobné té vojenské techniky, tak jestli se můžete vrátit tady k tomuhle, jak dlouho třeba trvala a jak probíhala nějaká ta čištění měst? Trvalo to několik týdnů, než se vlastně zbavili obyvatelé zbraní, které se nacházely jak v okolí města, protože Němci ustupovali i polními cestami, kde odhazovali zbraně. Čili trvalo to několik měsíců, ta likvidace výzbroje. Dokonce nějakou dobu trvalo, než byla konečná likvidace těch zbraní zhromážděných na určitých místech. A ti mrtví byli v řadách vyloženě těch vojáků, těch osvoboditelů, nebo i tam pomáhali u toho civilisté, kteří taky třeba... Tak většinou to byla nešťastná náhoda. V podstatě se zbraněmi museli zacházet pouze lidé, kteří působili aktivně v armádě. Bohužel samozřejmě, protože to chvíli trvalo, než ty zbraně se uklidily a taky řada zbraní si ti sběratelé sbírali v obrovské množství. Čili bohužel došlo k jedné tragické události minimálně a aspoň k 8-9 těžkým zraněním po manipulaci s municí. A minimálně prsty, ruce to odnesly.
A v Novém Městě byla ta situace taky taková, že všude bylo... Já myslím, že to bylo podobné. My jsme měli nedávno besedu s pamětníky, tak vlastně ti pamětníci, kteří v době konce války bylo kolem 10 let, tak nadšeně vykládali vlastně, jaké to pro ně bylo Eldorado. Tady ty vlastně, ty zhromaždiště těch zbraní, jak si tam chodili hrát a... Se to zaváželo, že v těch lesích, těm lidem se říkalo zbrojíři a uchovávali to u sebe doma mnoho let, za desítky let to uchovávali a potom to, když už byli dospělí, tak se toho snažili i zbavit. Vy jste tady zmínili ty pamětníky, zkusme si jen tak naťuknout, kolik těch lidí vlastně, ještě nemusíte říkat žádné přesné samozřejmě počty, ale jestli ti lidé, kteří válku zažili, ať už třeba jako děti, jenom vyloženě, jakoby, že se toho zúčastnili, nebo nějakou aktivnější rolí, třeba jako mladí dospělí a podobně, jestli ti lidé se počítají na jednotky, desítky, jak vy se asi s těmi lidmi máte možnost setkat? Tak ono se to dá vlastně vystopovat podle věku. Co lidi vnímám, třeba své sousedy v okolí, že jo, tak samozřejmě někomu je nad 80, tak válku si pamatuje. Ale my, když jsme byli na té besedě, tak většinou to byly takové dětské úsměvné vzpomínky. To jsem někdy právě... to byla třeba jako hrůza, že si pamatují, že tam, když byl ten nálet na to Nové Město, že zahynula třeba sousedka, si pamatují, nebo vykládali, jak se utíkali vlastně ukrýt do sklepa, nebo vykládali, jak všichni utíkali do lesa. Oni byli malí děti, tak prostě nevěděli, co mají dělat honem. Stane se vám, že vy jako historici, kteří se v tom pohybujete, znáte ty události asi do velkých detailů, takže vám tihleti i třeba ti dětští pamětníci řeknou něco, co jste třeba nevěděli, nebo si pamatují něco, k čemu jste se třeba nedostali? Tak já si můžu do toho vstoupit. Jako první je to tak, jako řada událostí a příběhů nám dosud zůstává naprosto skrytá. A bohužel mnozí, kteří už nežijí, tak si vlastně ty vzpomínky vzali sebou úzovká do hrobu. Takže skutečně já jsem se třeba dozvěděl nové informace třeba o nových zraněných osobách, ať už třeba v Žižkově ulici, nebo o těch určitých detailech, co se odehrávalo v Žižkově ulici. Zajímavé jsou informace, co se dělo třeba v zámku Žďáře, který není tak dobře pokrytý, jako ty události, které máme zachyceny z areálu města Žďáru. Můžete takže, to zmínit nějak krátce? Takže třeba tam je třeba ta otázka kolem toho náletu v těch dopoledních hodinách na tu kolonu, která ustupovala po Stržanovské silnici. Tam je jeden pamětník, který mu bude 90 let, mi vyprávěl, že vlastně tam došlo skutečně rozprášení té kolony, zničení té techniky, a že tam prý údajně zahynuli desítky německých osob, prý tam došlo k zásahu autobusu. Bohužel tyhle informace se velmi těžko ověřují, protože němečtí vojáci značnou část zraněných a zemřelých odváželi sebou. Čili tyto statistiky se nikdy nedovíme. A bohužel ty lidé, kteří nám to vyprávějí, u toho mnohdy nebyli. Protože většina lidí třeba v zámku se uchýlila potom v odpoledních hodinách do obcí Počítek, Lhotka a Vysoké, kde se vlastně většina těch lidí nacházela, protože i ten zámek byl vystaven právě těm událostem, které se odehrávaly ve městě. Tyhle ty vzpomínky jsou určitě pro vás, i jako pro historiky, i pro laickou veřejnost velmi zajímavé. Dělá se něco takového, že by se třeba výpovědi těch lidí nahrávaly nebo nějakým způsobem zaznamenávaly, dokud tady jsou? No my právě teď, jak jsme měli tu besedu a v novoměstském měsíčníku Novoměstsko vychází vlastně takový seriál o ulicích, o zmizelých domech a teď jsme vlastně už několikrát vyzývali lidi. Podařilo se nám získat zajímavé fotografie, zajímavé vzpomínky a teď i na té besedě nad fotkami z druhé světové války jsme zase prosili s tím, že za nimi klidně zajdeme a pomůžeme jim sepsat, dokud ještě vlastně i třeba ty vzpomínky těch desetiletých dětí, že uložíme a určitě si je zase někdo rád připomene. A jak se k tomu staví? Jsou na to ochotní? No jak kdo? My doufáme, že když budeme působit, takže se nám podaří nějaké vzpomínky získat. Oni spíš se dozví, že třeba někdo napsal, tak někdo se dá taky přemluvit, ať něco napíše. A... Mm-hmm.
řetězová reakce. Vy jste mluvili o fotkách, my tady nějaké fotky a různé další materiály máme na stole. Když jste to naťukli, můžete třeba jenom letmo zmínit, co to je za fotografie, třeba paní Tesařová? Já tady mám jenom dvě fotky. Jedna je vlastně z toho vzpomínané oslavy. Ještě je tak zajímavě kolorovaná vlastně, jsou tam vidět dívky v krojích, vlastně v krojích, které naprosto nejsou horácké, že jsou to krásné, spíš jihomoravské kroje, je to z toho 21. května. A jenom pro ilustraci mám tady jednu fotografii zničené vlastně vojenské techniky na Vratislavově náměstí v Novém městě na Moravě. Pan Lopaur? Tak, já mám tady také připraveny 4 fotografie, které se týkají té to konce války, dubna, května 45, tady hned, no, tady jsou vyfoceni členové oddílu Bohdan, což byli lidé napojeni na radu 3, generál Svatoň, což byla vlastně ta občanské spektrum národního odboje. A potom jsou tam i příslušníci STAS, tož byla sovětská paraskupina, která tady působila v jarních měsících roku 1945. Právě uprostřed je Jan Velí, který právě byl vyznamenán, měl být dneska vyznamenán právě v rámci té akce, která proběhla v dopoledních hodinách v divadle. Jan Velí, dneska mu je přes 90 let, zajímavé osudy. A jenom namátkou vás poprosím ty další fotografie. Tak, to je akce Lihovan z 19. dubna 1945. Na to hodně pamětníci vzpomínají a je to také známo hodně z vyprávění. Lih byl totiž alternativní pohonná hmota, kterou používal Wehrmacht. Neměli totiž dostatek ropy. Tady potom jsou záběry právě z Nerudovy ulice a Karlova, který vlastně byl poškozen nejvíce. Bylo tam zničeno kolem 10-11 domů, které už nikdy nebyly znovu postaveny. Z 9. května v odpoledních hodinách. Tady je potom vyhořelá tvrz, tam došlo i nakonec ke zničení, trvalému zničení velmi cenných památek města Žďáru ze 16. 17. století. Ten požár vznikl sekundárně, protože prvně byly zapáleny domy v Podskalí, které byly potom zbořeny. A ten požár se ve 4 hodiny odpoledne 9. května přednesl na tvrz a muzeum potom vyhořel v 10 hodin, protože předtím bylo kryto docela keramickým záklopem. Já teď poprosím režii, protože jsme se toho tématu dotkli, jestli nám můžete pustit obrázky nebo záběry z dnešního dne. Vlastně poprosím pana Lopaura, abyste nám to okomentoval, co vlastně to bylo za akci. Můžete povídat, co tak, dobře. V rámci, protože dneska je 7. května, tak se město rozhodlo příležitosti kapitulace Německa uspořádat pětní akci kladení věnců v parku u Rudoarmějce a následně potom vyznamenání dosud žijících příslušníků odboje, kteří dodnes žijí. V divadle tak se pětní v tom parku proběhla v 10 hodin. Předávání ocenění, které předal zástupce brněnské ambasády Ruské federace právě veteránům tohoto odboje, pak proběhlo v divadle v 11 hodin dopoledne. Tak nám dobíhají vlastně ty záběry. Tohle to je jenom jedna z mnoha akcí, které se uskutečnily. Tahle ta je výjimečná vlastně tím, nebo taková zajímavá tím, že se týká a je určená přímo vlastně pro ty lidi, kteří se té války účastnili. Ty ostatní jsou spíš cílené na veřejnost a jakoby jednak na upomínku toho 70. výročí, jednak pro další jakoby vzdělání populace. Já poprosím režii o další reportáž kolegyně Michaely Mráčkové, která vlastně shrnuje akce, které jednak už proběhly a i další, které se chystají v takovém výčtu.
Nejrůznější akce jako připomínka 70. výročí konce druhé světové války probíhají na Žďársku, Novoměstsku i Bystřicku. Například v Cigháji na Žďársku se sobotního vzpomínkového aktu u partizánského památníku zúčastnili četní hosté. Položením věnců uctili všechny, kteří ve válce ztratili svoje životy. Ve Žďáře oslavy konce války začaly slavnostním požehnáním hrobu a uložením ostatků vojáků Rudé armády, kteří ve Žďáře zahynuli na konci války, a zároveň otevřením výstavy regionálního muzea. Dnes dopoledne také proběhl pietní akt kladení věnců v parku u Rudoarmějce. V Novém Městě na Moravě je připraveno více akcí. Oslavy vítězství nad fašismem začaly 4. května promítáním dobových fotografií z květnových dnů roku 1945 na Novoměstsku s výkladem a s besedou. 8. května o 16 hodin proběhne ve Studnicích pietní akt k uctění odboráře Cyrila Musila a jeho ženy Růženy. 9. květen bude patřit výsadbě národního stromu u Kazmírova rybníka, pietnímu aktu na katolickém hřbitově a spoustě dalším akcím na Vratislavově náměstí, například výstavě dobové vojenské techniky. V Bystřici nad Penštejnem tradičně položili věnce k památníku obětem druhé světové války. Děkuji za reportáž. Jenom zmíním, že ve výčtu akcí, které jste právě viděli, chybí schválně velké vzpomínkové akce, které pořádá jak regionální muzeum ve Žďáře nad Sázavou, tak Horácké muzeum v Novém Městě. A právě bližší náhled na ně vám nabídne následující reportáž z dílny Lucie Partikové. Válka 1939 až 1945 a Žďáráci. Tak zní nový název jedné ze tří výstav, které připravili pracovníci regionálního muzea ve Žďáře nad Sázavou, spolek Nukleár klub Třebíč a mnoho dalších lidí zabývající se válečným obdobím. Tady v téhle místnosti je výstava Žďár v květnových dnech roku 1945, která připomíná události, které se tu odehrály na konci války. Je tu i místopis událostí. Ústředním místem výstavy je autentický model centra Žďáru. Ten na 10 panelech s fotografiemi doplňují informace, jaké události proběhly ve Žďáře v závěru druhé světové války. Ta místa, která jsou vyznačena plameny, skutečně hořela. Jo, jedná se o ten, o tu oblast mezi Uhajných, Brychtových a Filky. V druhé části jsou pro návštěvníky připraveny modely letadel a pozemní techniky s názvem Čechoslováci na frontách druhé světové války. Tyto modely byly vytvořeny modeláři z modelářského klubu v Třebíči. Je to Nukleár klub, který se vlastně celkově podílí na koncepci této výstavy, a tyto modely především charakterizují tedy to válečné období od roku 1939 až 1945, jak na západní, tak na východní frontě. Válečné prostředí doplňují figuríny oblečené do replik samotné výstroje, včetně zbraní a munice. Na tom můžeme vidět příslušníka Waffen SS, divize Das Reich, pluk Der Führer, a napravo od něj můžeme vidět příslušníka Wehrmachtu. Poslední květnové dny roku 45 byly nejen ve Žďáře velmi dynamické. Bohaté události představují zhruba 400 fotografií. Ty pochází ze sbírek muzea a z dílny fotografů Viléma Frendla, Josefa Kosinky nebo Františka Marka. Poslední výstavou je potom Žďár v době protektorátu, která je instalována v Městském divadle. My potom zveřejníme, ve které termíny to bude otevřeno. Mělo by to být každou sobotu a neděli od 1 hodiny do 5, od 16. května do konce června. Na válečné období vzpomíná i Horácké muzeum v Novém Městě na Moravě, kde jsou k vidění texty a plakáty jak ze světových dějin, tak přímo z Novoměstska. Jsou tady informační texty k některým odbojářům, kteří byli významní, například Cyril Musil, který bydlel na Studnicích, byl to vlastně lyžařský reprezentant a měl tam lyžařský penzion, kde se ukrývali vlastně různí čelní představitelé odboje. A dalším takovým centrem odboje tady na Novoměstsku byl místní lihovar a mlékárna. Zajímavá určitě je vysílačka, kterou používali partizáni zrovna v tom lihovaru, vlastně, která naváděla vlastně z Londýna vyslané výsadky. Výstava potrvá do neděle 17. května. V rámci výročí ukončení války připravili v úterý 5. května novoměstští gymnazisté na náměstí akci zvanou flashmob, tedy setkání lidí v daný čas, na určeném místě a v jednotném oblečení, kde propagují společnou myšlenku. Touto akcí chceme připomenout vlastně Den válečných veteránů a vůbec to, že mnoho lidí bojovalo za naši svobodu a vůbec se skoro o nich neví. Neví, a přitom bychom jim mohli být dlužní za to, že my tady žijeme
svobodně, můžeme si dělat, co chceme a nemusíme uznávat třeba Hakový kříž. Setkání studentů mělo tak upozornit na výstavu fotografií významných novoměstských osobností, které působily v první i druhé světové válce. Tak děkujeme za další reportáž. A na vás moje otázka, bylo to poměrně vyčerpávající, těch akcí je spousta, což samozřejmě k tomu velkému výročí patří. Napadá vás něco, co jsme třeba zapomněli, na co byste, nebo co byste vypíchli, na co byste diváky obzvláště rádi pozvali? Paní Tesařová. Já si myslím, že pro všechny návštěvníky nebo zájemce bude určitě atraktivní celodenní program v Novém Městě na Moravě na Vratislavově náměstí, kde vlastně bude klub vojenské historie 45 z Brna. A bude tam vlastně ukázka bojové techniky, vojenských táborů a podobně. Myslím si, že si všichni přijdou na své. Bude to probíhat od 11 až do 18 hodin a zároveň v Hradském muzeu bude k vidění ta již zmíněná výstava plus promítání dokumentů. Tam bude. Mm-hmm. Pane Lopaure, máte k tomu nějaký dodatek? Tak já si myslím, že ten příspěvek byl, bych řekl, vyčerpávající. Co dodat, je to takový ten místopis událostí, je tam asi 120 zastavení v jednotlivých těch místech, kde se něco odehrálo závažného. Těch míst bude daleko víc, ale to se teprve musíme během třeba té výstavy dozvědět od těch právě pamětníků. Co se týče výstavy Protektorát, je to bráno takovým pohledem těch fotografů, čili je to určitý pohled, který měli, nebo co mohli vlastně fotit v době protektorátu, což nebylo možné všechno fotit. Takže podle toho to asi i ta prezentace vypadá. Je to vlastně pohled na ten každodenní život, co se vlastně přihodilo během těch dlouhých 6 let. Byly tam chvíle zábavné, někdy úsměvné, ale i události velmi závažné až tragické. Je tam například také připomenut osud žďárských židů i těch, kteří sem byli potom vystěhováni v době roku 40, kteří potom byli ve 42. odváženi do likvidačních táborů v Polsku. Potom je tu připomenuto samozřejmě i příslušníci odboje, to znamená příslušníci zahraničních armád. Víme teď zatím o 10 nebo 11 občanech, kteří bojovali v zahraničních armádách. Je tu i zmíněn osud zdejších domácích odbojářů, kteří působili zvláště aktivně na začátku okupace, než se podařilo gestapu tyto organizace rozbít, ať už to byla Obrana národa nebo ilegální vedení komunistické strany. Můžu tady dodat, že každý třetí přežil, že každý třetí nepřežil pobyt v německých nápravných zařízeních právě z těch začaných příslušníků odboje. Zahynulo zhruba 15 osob, co se týče politických vězňů, a zahynulo minimálně 70 osob židovského vyznání. Když vlastně vidím ty fotografie, ty materiály z těch výstav, tak mě napadá, jak složité je získat tyhle ty podklady. Zaznělo, že ve Žďáře máte asi 400 fotografií. Jak je to v Novém Městě? U nás je ta sbírka fotografií z války teda daleko chudší. U nás je to tak zhruba do 100 kusů. Je možné, že teď se nám podaří získat něco od těch pamětníků, něco dalšího. Ale jinak, pokud se dělají výstavy, tak ty fotografie u nás se bohužel dost často opakují, protože jich nemáme moc. U nás nebyl nikdo takový významný vlastně fotograf, který by to zachycoval. A můžeme si ještě říct, jestli tyhle ty akce a výstavy se opakují třeba některé z nich každý rok, nebo jsou připravené speciálně kvůli tomu 70. výročí, paní Cesarová? Tak my tady ty akce k připomenutí války většinou pořádáme po 5 letech, kdy jsou půlkulaté a celá výročí vlastně. Ráda bych teda, pokud můžu, ještě zmínila, bylo tam o studentech Novoměstského gymnázia, kteří vlastně připomenuli novoměstské osobnosti, jak tady bojovali jak v první, tak v druhé světové válce. A myslím si, že to je záslužný čin, že to vlastně se na tom projektu podíleli v uvozovkách děti, které chodí do 8. třídy. Takže si myslím, že to je velice zajímavé. Mluvila jste s nimi asi, jaký oni mají pohled a jak se na to vlastně dívají, na ty válečné události, protože pro ně už to musí být opravdu velká historie. No, je to pro ně velká historie. Myslím si, že to pro ně bylo i jako dobrodružství, když začínali vlastně s tím, že si vybrali nějakou osobnost,
přišli za mnou, teď jsme zjišťovali, jak můžou dál bádat, jestli do archivu, jestli žijí ještě nějací příslušníci té rodiny, co máme my v muzeu. Někteří byli velice aktivní, někteří to brali tak jako, že spíš povinnost, ale myslím si, že všechny to bavilo, že to pro ně bylo skoro jako detektivní práce, bych řekla. Pane Lopaure, s jakými vy se setkáváte u lidí, jakoby odezvami, jak na to reagují, na tady tyhle ty výstavy a na různé tady ty připomínky války? Tak zatím je to krátce vystaveno, tak doufám, že budou dobré ohlasy a hlavně, že nám jako připomenou, co tam ještě dodat a rádi to tam doplníme. Co se týče u nás, tak tato výstava je u nás vystavena po 10 letech. V roce 2010 byla připomenuta válka pouze menší výstavou na Staré Radnici a také byl rozjet projekt, kterého se účastnili dobrovolníci a studenti církevního gymnázia a biskupského gymnázia, kteří pátrali po osudech židovských občanů. A s jakým výsledkem, jestli si to můžeme opravdu jenom krátce? Tak, na ty výsledky studentů, kteří alespoň shrnuli ty poznatky z dostupné literatury a z části i pramenů, potom navázal Vít Koudela, který potom velice prohloubil ty poznatky a potom celou výsledky té práce prezentoval v roce, teď tuším, 2011 na výstavě na Staré Radnici Zmizelí sousedé. My vlastně si pozvánkou na doprovodné akce dnešní povídání musíme ukončit. Bylo by toho asi ještě hodně co říct, ale bohužel už nám čas vypršel. Mohl bych ještě tady něco dodat? Povídejte, řekněte. Já bych tady chtěl diváky pozvat příští čtvrtek v 5 hodin odpoledne na besedu s autorem knihy Ondřejem Červený Osvobození Žďárska, které se bude konat v budově Moučkovny. Zároveň máme v plánu v letních a podzimních měsících pokračovat v besedách na téma válka ve Žďáře, zvláště právě s pamětníky, ale tady bychom potom uvedli ty přesnější termíny. Tady ještě, když jste se toho dotknul, to už jsme vlastně nestihli, tak už to řeknu jenom jednou větou, že vlastně na stole jste každý z vás donesli knihu, kterými se mohou inspirovat diváci, které tyto události zajímají, ať už Osvobození Žďárska od Ondřeje Červeného, anebo bych řekla poměrně známá kniha Hanin Kufřík, která se vztahuje vlastně k Novému městu. Já vám teď už opravdu definitivně děkuji za povídání, za zajímavé věci, které jste nám sem dnes přišli říct. Těším se někdy příště na viděnou. Děkujeme. Za námi zase přijdete. A vám divákům děkuji za pozornost a přeji vám hezké dny.